Největší marketingová chyba, kterou můžete udělat, je zacílení na špatnou cílovou skupinu. Tohle se mi stalo několikrát a třeba tímhle s tím tomu můžete předejít. Takže tohle je ta neziskovka, pro kterou jsem příspěvky dělal. A snaží se dostat povědomí o depresích v dětech a v mladistvech do škol a k rodičům a celkově se o tom snaží rozšířit povědomí. No a co můžu udělat je, že půjdu do Gemini, zakliknu si Deep Research a vložím tam ten jednoduchý prompt. Vlastně mu dávám nějakou roli a chci, aby mi udělal na to průzkum. On půjde a vytvoříme nějaký jako seznam věcí, který bude dělat na tom webu, který si můžu pak upravit a to si za chvilku ukážeme. Normálně takhle jednoduchý prompt úplně stačí. On nám teď řekne, jaký budou kroky a my dáme start research. Pokud se nám něco nelíbí, můžeme dát edit plan. Já teďko nebudu čekat, než on to dodělá, tady budu psát vlastně jeho myšlenkový pochody, ale já už to mám takhle předem připravený. Udělal strašně dlouhý dokument, který se nikomu nechce číst. Naštěstí je nová funkce, že já si to můžu dát do infografiky, která vypadá přesně takhle, která mi o tom řekne všechno, co potřebuju vědět. A je to tady velmi dobře stručně popsaný a důležitý na tom je, že tady je ta moje cílová skupina, protože děti s depresí nepůjdou na tu jejich stránku, ale budou to rodiče, kteří se bojí, že se jejich dítě je v pohodě. A jsou tu nějaké ještě další relativní informace, které já můžu použít a v takovémhle pěkným strukturovaném obsahu. Toto vám pomůže říct si, na koho se zaměřit, ale není to ještě celý krok. Pak musíte jít a moje doporučení je, že lidi sdílejí úplně všechno na internetu, takže se dá všechno lehce dohledat. A můj postup byl, že jsem šel na Reddit, vyhledal jsem si, co by třeba takový rodič mohl hledat a procházel jsem ty komentáře a všechny možné věci. Z toho jsem si pak udělal nějaký dokument, kde jsem to všechno skopíroval a pak jsem tady vybíral relevantní věci. Dost často tam najdete něco, co ty lidi můžou říkat, co ty lidi, jaký je jejich třeba fráze častá a tu je dobrý zahrnout do toho vašeho textu. Příspěvky jsem si vytvořil podle další umělé inteligence ChatGPT, kde jsem šel a zadal jsem takovýhle zdlouhavý prompt, jenže chat to úplně nepochopil a zadal mi něco takového nudného, což jsem si nepředstavoval. Takže jsem to napsal znovu, protože v chatu je těžký upravovat fotky, takže mu to musíte napsat znovu, aby to vytvořil od začátku a už mi vytvořil něco přijatelného. Další krok byl jenom, že jsem vzal tuhle fotku, trošku jsem ji poupravil v kanvě a další fotky jsem si vytvořil tak, že jsem vždycky vzal tu původní a řekl jsem, ať mi vytvoří něco v tom smyslu. Prompt jsem si vytvořil taky pomocí umělé inteligence, nebo mi s tím aspoň dost pomohla. A můžete udělat takový trik, že se jí zeptáte, nebo že jí řeknete, ať se vás zeptá na 10 otázek doplňujících k tomu, aby vám vyjel ten prompt co nejlepší a co nejpřesnější. Tady vidíme Instagram té Charity. Dělal jsem to do z těch barev a výsledné příspěvky mi vyšly takovým způsobem. To jsem tyhle texty jsem dělal v kanvě, to už je moje práce, dal jsem sem jejich logo a vypadá to takhle pěkně. Takže snad se vám to líbilo, snad si z toho něco vezmete. Kdybyste měli jakýkoliv dotazy, tak můžete přijít do komentářů nebo mi napsat na můj LinkedIn a rád vám odpovím.